Tak co, těšíš se na naši úplně nejlepší společnou dovolenou? Jo, super, už jsem se na úplně těšil, ty konečně se zase někam do moře, jo? Jo, já se tam budu furt koupat, protože já úplně miluju, když se koupeme v moři, protože moře je úplně super, jsou tam úplně obrovský vlny, akorát trošičku se bojím těch žraloků, ale doufám, že tam nějaký žralci nebudou. No, to já do vody moc nepolezu, já se totiž budu chtít opalovat, protože potřebuju trošku zčervenat. <laughs> jo, to by měl ty jo, jsi úplně, úplně bledej, jak nějaký sír. No a doufám, že tam budou nějaký holky. Pak tam zbalíme nějaký holky, hlavně ty, Kevin, abys měl mít nějakou holku už. No co, co meleš, Alex? Ty, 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 tam někoho zbalíš, že jo? jo, no, to uvidíme, jestli se mi to povede. Mně by se mluvili, jako daleko už jsme. Počkej, já se chci podívat, jestli už uvidím třeba moře nebo, nebo e, nějakou zemi, nějakou, kterou neznám. Ne, nějakou poušť. Oh, já vidím moře, Kevine. No, co, počkej, já nic nevidím, nic nevidím. Normálně se podívej pod sebe, já už vidím moře, to je hustý. Jo, jo já to taky vidím, Tyjo, to je super. Jo, za chvilku budeme někde úplně na ale ne, někde v tropech. jo, budeme úplně někde v džungli a budeme se tam opalovat a pít nějaký fakt dobrý drinky, třeba piňakoládu. No nebo budem pít z kokosu normálně. jo, to je pravda. Ale já bych se chtěl hrozně zeptat toho kapitána, kdy už tam budem, protože já nevím, ale on to tady má všechno zamčený ty dveře. No něco tak já se asi půjdu na chvilku zdřímnout a třeba se probudím už konečně tam. Kevine, tak dobrou noc, nebo spíš dobrý den, on je ještě den, ale já si chci jít zdřímnout. Já si tady lehnu takhle parádně. A jdu se pro tak dobrou noc, Dobrý den. Jo jo, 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 co to je, co to je, tyjo? Kevine, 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 stávej, to letadlo padá. Někdo tady jsem kadal bombu. Co se to děje, stávej, Kevine. Kam, děje? A, co se děje, co se děje? Ne, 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 drž se, drž se, já se musím držet. o oh, můj bože, to padá, to padá. A oh, ne, padáme, co je, proč? Oh, můj bože, ah. jo, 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 kdo tady dal ty bomby, jako? Co to je? Jo, jo, jo jau, jau, ty to bolí. Jau, jau, kevine, kevine, ah. tady to hoří, tady to hoří, uh, uhas to. Dobrý, uh, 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 dobrý, stěl to uhasit, takže to je v pohodě. O můj bože, uh, to je úplně na maďar to letadlo, podívej, tady chybí úplně všechno snad. Jo, tady fakt chybí úplně všechno. Počkej, jak se má dostat na No, já nevím, asi se tam nejspíš utopíš, jak kde je pan pilot. Sakra, tady není ani pilot, kdo tam jako dal bombu, že tam byla bomba. Jo, byla ta bomba, podle mě ten pilot ještě musel vyskočit. O, oh, můj bože, takže ho nás tady nechal a my tady teďka máme dělat co, my jsme uprostřed ničeho vlastně, tady je jenom moře. Tak, oh, dobrý, o oh můj bože. Alex, já tam něco vejde zádu, to vypadá jak nějaký kus dřeva. Ale počkej, podíváme se tady, jestli náhodou nejsou nějaký věci, které z toho letadla zbyly, to by mohlo být, to by mohlo být docela dobrý, třeba tady zbyly nějaký, nějaký jídlo nebo něco takového. Co, tady, tady asi rozhodně nic nezbylo, Alexi, podívej se na to, že tady tohle, tohle úplně na Maďaru. Já to vidím. O oh můj bože, tak zkusíme se dostat přímo k tomu raftu, třeba to tam bude lepší a vlastně s tím raftem můžeme někam doplout, takže asi by se to hodilo, ale mně už dochází stamina, o oh můj bože, já už nemám, já už nic nevydržím, já už tam ani nedoplavu skoro. To zvládneš. Jo, dobrý, dobrý, ty jo, proč jsi tak rychle oproti mě, já chci taky mě tak dobře plavat. Hmm, ty já to musíš být tak dobré jako já. <laughs> Počkej, já tě za chvilku předběhnu, já totiž plavu taky dobře, a, tak dobrý, já se potopím, to bude asi lepší, tak doufám, že s tím raftem tak někam dopl. Love them uh. Uh, dobrý, už jsme tady. Ale podívej, tady, tady jsou nějaký věci, to jsou ty věci, které jsou z toho letadla. Jo, super. Ty ne, jo, dobrý, uhu, už začalo na zabíjet. Počkej, já rychle chytám všechny ty věci, ale tady je nějaký balík slámy, OK. Tady jsou nějaký saplingy, ale tady je hrozně moc věcí, které se nám budou hodit, tak já to všechno pozbírám, dobře? Jo, pospírej to všechno. Yes, paráda. Dobrý, ne, hlínu nechtu, i když hlína se vlastně bude hodit na to, aby jsme tam mohli no, ten no, Pomoc, pomoc. pomoc. Uh, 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 Jau, Kevine, Kevine, uh, Bacha, je tam fakt ho oh, nepříjemný žralok. Jau, jau, co dělá? Jak to, jak to, jau! Bly. Jak to, že mě zabíjí přesto? to? Uh, protože on se vyskočí má tě kousne, koukej na něj. O oh, můj bože, tak toho se musíme zbavit jako první, protože jinak ta nás tady bude furt zabíjí. a to se mě kousnul. Jau, ajde pryč, jak, jak to, že mě zabíjí přes ten raft, jako já to nechápu. Ty, uh, tak počkej, já se já nějak postarám. O oh, můj bože, počkej, já ho zkusím, bouchnou, běž, běž, běž počumáku. Já jsem někde slyšel, že když žraloky bouchneš počumáku, tak oni sami odplavou. Jo, ty tak to je pravda, tak počkej, hodu rychle bouchnout. Jo, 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 už tady není, koukej na to. A jo, já ho vážně nikde nevidím, ty tak to se nám povedlo, Kevine. Dobrý, skvělý, takže teďka máme čas na to. Tady posbírat e, pozbírat zase ty věci. Já jsem měl tak dobrý věc a on mě zabije zrovna, jo. Mm, tyjo, tak to bych nechtěl, to je zlato, normálně to je zlato. <laughs> jo, nejlepší lepší by kdyby tady byly diamanty spíš, zlato je úplně k ničemu. No to teda není, to je to úplně nejlepší. Já vím, že ty máš radši zlato jak diamanty, ale mm, Kevin je prostě přiznej, že zlato je fakt úplně k ničemu. Jo, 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 mě tady něco otrávilo. Ah, ah, jo, jo, rychle, rychle, rychle nahoru, rychle nahoru, co to bylo jako? O, já se jenom myslím, že jsi trošku jako vyčerpal svůj stamenu, Alexe. jo, to bylo asi nejspíš tím. O, můj bože, já jsem se fakt teďka mega lekl. Tak hele, dej sem prosím nějaký sapling stromu, potřebuji hodně dřeva. Takže bum, tady je nějaký trošku dřevo, OK. Tady je zase uh, nějaký dirt, ale dirt se bude hodit, takže to je skvělý. Uuu, výborně, výborně, uh, rychle za tebou, rychle za tebou, já se bojím žraloků hrozně. No nebo, Alex, teďka už tady snad žádný není. Hmm, tak to si třeba vůbec nejsem jistý. Ty jo, je dost možný, že tady nějaký zase bude, protože oni ucítí to, že jsme tady, že jako lidi jsme tady a za chvilku jsem připlavou, protože budou cítit maso, že jo. Hmm, to je pravda. No tak to asi Tady je Iron, ty už mám dva Irony. Dobrý tak to si šetře nějaký krumpáč nebo něco. A tady dám tenhle samplink, aby měli dřevo, tady je dřevo rovnou takhle. U paráda, paráda. Doufám, že se nepřijde nějaká tsunami, protože já fakt neznáším tsunami. Pamatuj, když jsme stavili ten dům uprostřed hory a přišla na nás ta tsunami? Jo, ale tak to bylo mega strašné, to jsem se mega báze vůbec nevěděl, co se děje. No, ale to jsme byli ještě celkem v bezpečí, protože teďka, kdyby na nás přišla tsunami, tak nemáme vůbec šanci. Teďka jsme úplně jako na hraní. Přesně tak, takže hele, doufám, že se žádná takováhle katastrofa nestane, ale myslím si, že ne. Tak, ale mám tady chleby, máš hlad? Uh, ty jo, teďka hlad zrovna nemám. Dobrý, ale tak já půjdu rychle takhle udělat nějakou čestku, ať do ní můžeme dávat právě nějaký ty věci. Bum, skvělý, tady je jedna čestka a dám ju tady semka takhle, bum, skvělý. A nahážu to tam, výborně. Nějaký ty důležité věci, ale do téhle čestky prosím tě dávají fakt úplně ty nejvzácnější věci. Nedávej tam prosím tě nějaký třeba blbosti. Co to tady zase je? Já už jsem se řekl, že to je nějaký pavouk, teda pavouk, nějaký žralok. Co, <laughs> to jsem byl jenom já? Jo, já jsem to začátku vůbec nevěděl. Tak ale tady vezmeme další rozhodně. Tady tyhle věcičky z toho letadla padá strašně moc věcí. Jo, ty tak ono asi hodně věcí vypadlo z toho letadla. To je úplná parádička, kdyby to tady nebylo, tak už jsme dávno mrtví a chci plisbe. Jo, to je super. No, já mám takový pocit, že tady něco pod náma plave trošku a je to fakt hodně divný. He, co, co tady pod náma plave? No tak se na to podívej, je to nějaký zelený a vypadá to fakt divně, ale pojď se tam mrknout. Oh, můj pojďte plave po mně! Co to, co to je? Co to je? Kručno, Alexi, musíš to rychle nějak zabít. Já to nebudu zabít, ještě se to naštve a bude to tady furt skákat na ten náš raft, já bych to radši nechal být, dokud tam to nic nedělá. No, no, tak dobře, tak to tady zatím necháme žít. Tak já si vezmu asi nějaký, co bych si mohl, tady, tady, saplingy, saplingy, ty se budou úplně mega hodit, rychle, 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 zpátky. Já se fakt strašně bojím toho zmetka, to zelenýho, zelenáče, to jo, dobrý, nejde po mě, výborně. To normálně stol, ty, teďka mám kámen. <laughs> jo, ten se bude hodit docela, pak z toho můžeme nějaký kamenný věci. Oh, počkej, ale já tady mám nějaký vej. Vejce, já jsem našel nějaký vejce v tom moři, podívej. U co, jaký vejce? Tak počkej, tak zkus to spavnout. Já nevím, jestli to je dobrý nápad. Počkej, tady je napsaný, že to je, že to je morský koník. Co, u co, ukaž No když to spavnu tady na souši, tak se zabije, tak já to musím asi dát do té vody. No ne, když tak ho rychle vzduchnem do vody. Tak dobrý, já ho spavnu, jo. Bom! O, oh, podívej! O, oh, ten je rostomilej! Cože? Jo, já tady můžu jezdit! <laughs> počkej, já na něj chci taky jezdit, tak to je skvělý. Ty jo, počkej, tak já ho hodím teďka do vody a třeba se proje, budete někam projet. <laughs> jo, ty jo, fakt, my fakt někam jedem. A můžeš ho řídit, nebo na ne? Bacha, bacha, nebo to by ten zelený. Home, já to bože. vidím. Můžu ho řídit, můžu ho řídit. Rychle nahoru, rychle nahoru. horu. jo. Takže ty ho můžeš řídit? Jo, ty můžeš řídit toho koníka. <laughs> Kdo dnes bylo půlku a Jenom, protože mě hryzlo tam ten zelený, divný tvor. Jo, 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 ten je fakt úplně nepříjemný. A ona už začíná tma, což není dobrý, takže měli bychom se úplně ideálně udělat nějaký postel, ale my tady nemáme žádnou vlnu, tak jak si máme udělat postele pro Boha? No, ty jo, tak to teda fakt nevím, ale můžu. Jo, se vezmu ten jeden chleba, tak mě trošku vyléčí. No to asi by bylo docela chytrý. No, já si myslím, že bude lepší, když uděláme si tady nějaký jako pr přístřešek, protože vždycky, když jsme tady na moři, tak je nejlepší si udělat přístřešek. To je vždycky nejlepší, protože když bude pršet, tak na přece pršet nebude a to se hodí, takže, uh, ale tady není nějaký dřevo jednotný, tady jsou prostě úplně random dřeva, jo, uh, tak počkat, já si tady ještě nějaký poberu, ještě se tady dal, tady tohle, tady ty záterasy, ty jsou fakt úplně skvělý, pak tady můžeme pobrat úplně strašně moc těch bloků. Jo, jo, to je super, já, já vím, že jsem to sem měl dát, protože teďka se na tady zachytávají ty věci a je to úžasné, teďka tady můžeme jenom takhle chodit. <laughs> je to úplná parádička, tak jo, hele, já se tady mrknu, tak jo, co pak je tady něco do... O, tady je zla... zlato, nechci to vyhodím, ale Kevin, jsem vyhodil zlato. Cože, tak byš za tím zlatem. Jau, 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 tam ne je ten koník, počkat, já na něj chci nasednout a odjet. Ty, to by bylo skví. tam jich je hrozně moc vzadu těch koníků, pojď sem koníku, ne, neutíkej, neutíkej, já jsem hrozně daleko. Tak dobrý, a já chci s tebou vyjet nahoru, co, já ho neřídím, a mě už to zabíjí, sakra, rychle nahoru, rychle nahoru, tohle není dobrý. Uf. Dobrý, stěl jsem. A můj bože, tam dole jsou úplně koníci, ty morstí. Jo, tak doufám, že jsme sebe neměli nějaký důležitý věci. Ne, u sebe nic důležitého, nějak extra jsem neměl, ale bylo jich tam fakt hodně. Klidně třeba, třeba deset. Jo, ty tak potom třeba můžeme ty koníky ochotit a zkusit odjet odsud. Jo, to by bylo fakt skvělý. Tak počkej, já tady vezmu jenom tady tyhle všechny věci. Wow, dobrý, hele, je tady nějaký zlato, let's go, zlato. Ne, počkej, vlastně zlato, ne, zlato, ne, já se si myslím, že to jsou diamanty, zlato nechci. No, o, ne, zlato ber, ale když zlato potřebujem. Hmm, a k čemu, jako zlato je úplně nejhorší podle mě, ingot. Ano, až odsud den, tak budu úplně nejvíc bohatí přece. No, to bychom byli možná tak, kdyby to byly diamanty, ale tady s takovým zlatem určitě bohatí nebudem. Bum, bum. Dáme tady zasadit rozhodně nějaký bambusy. To by taky mohlo být docela dobrý. A kolik už máme toho dřeva? Uuu, moc toho nemáme. Ale uděláme to tady z tohohle dřeva, tohle je docela pěkný dřevo. A uděláme tady nějaký přístřešek, Kevine, co ty na to? Jo, já tady akorát začnu rozšiřovat tady další, tady další platformu. Hmm, to by bylo asi dobrý, no, je to tady úplně maličké, úplně se tady mačkáme. Jo, to je pravda, to prostě nechcem. Takže počkej, co já tady musím dělat? Já musím dělat velký sloup prvně, protože ten se bude rozhodně hodit. Uděláme tady takhle velký sloup, který bude úplně o, držet ten obrovský přístřešek. Tak, já tam takhle vylezu, skvělý, jak moc velký bude ten přístřešek, asi nějak pocuť, aby nám to nějak nevadilo. A teďka ho jdu udělat, aby hlavně na nás nepršel, to je úplně to nejdůležitější. Tak a hlavně semka pak přidáme plachtu a bude moc někam jet, že jo, takže to se taky bude hodit. Jo, ty jo, tak to bude super. To bude úplně vynikající. Tak počkej, máme tady, jo, máme tady nějaký dřeva ještě. Výborně, ale až tam budeš mít nějaký ty tmavý výplenky, tak je prosím tě do česna. Tky. Jo, dobře. Protože z těch právě stavím ten přístřeží, ne, to jsou trošku jiný, cože? No, ideálně já si udělám určitě, na 100% bych si měl udělat nějakou sekeru. Tak, dobrý, a potřebuji ty tmavý dřeva, tohle nejsou vony. Můj bože, co tyhle? Jo, tohle už jsou vony. Tak, a jdu to tady semka takhle dát. A, ještě i víc jich potřebuju, já jich mám hrozně málo. Nemáš jich teda víc? A, teďka nemám ani jeden. Můj bože, tak jo, hele, tady jsou ještě dva bloky. Já se tady mrknu, jestli náhodou tady nějaký nezůstaly. Jo, jsou tady nějaký skvělý, ale to jsou, počkej, to jsou ty tmavý, no, tak ty zrovna nepotřebuji úplně. Každopádně lidi, pokud ještě nemáte můj skvělý merch, tak běžte rozně na stránku helixmerch.cz, protože momentálně, tak se tam budou nacházet úplně skvělý kšeltovky a dokonce kevine kloboučky. Cože, kloboučky, tak ty jsou úplně super hey, Jo, hlavně v létě se mega moc dobře hodí, takže lidi, pokud budete mít o ně zájem, tak rozně nabíhejte na stránku helixmerch.cz, ať jste na léto pořádně vybaveni a já bych si dal nějaký chleby, nemáš tady prosím tě Nějaký chleby, jo tady jsou dobrý tyhle balíky, ze kterých ty chleby můžu udělat, vynikající, to je skvělý, no, počkej u ní trošku, dobrý, výborně, udělám hrozně moc těch chlebů, dobře. Jo, udělej hodně moc, ten já už jsem jich udělal 18, teďka jsou v týče, co ty to nevšiml. Uh, no, tak já jsem jich udělal ještě o trošičku víc, mám jich, mám jich 19, což je úplně skvělý, 37 jich tam je. Já... o, oh, tady je hrozně moc itemů, tak to je skvělý. Jo, super, ty jo, tak počkej, já tady rozšiřovat ten náš rav. No jo, pořádně to rozšiř, úplně co nejvíc, bude to ten největší rav na světě hlavně. Jo, ty jo, tohle bude by to nejlepší rav na světě hlavně. <laughs> Přesně, máš naprostou pravdu, tak. Všechno to tady poberu. Dobrý, mám už nějaký ty bloky, který chci. Nemám ještě. O můj bože, já potřebuji tady ty spruce plenky. Ty mají totiž takovou hezkou barvu a nechci to tady tak jako kombinovat se všema různýma blokama. To by bylo pak hrozně hnusný. Tak, dobrý. Jo, tady jsou nějaký. Ne, tak to nebylo, ono, ach jo. můj bože. Kevine, já se tam snažím, aby to bylo úplně v jedné barvě a ty to tady všechno nahážeš, tak jako úplně dáváš tady random barvy. To budem udělat potom. Teďka. Teďka hlavně potřeba, aby jsme měli co největší ten raft. No, i když vlastně máš pravdu, tak jo, můj bože, pojď tady, sapling nějaký. Tak já tady mám 13 saplinku, takže já tady dám víc těch uh, stromů. Tak výborně a tady to teďka budu všechno pozbírat. Uh, mám tady už konečně nějaký ty stromy. Uh, co tady toho? Ne, to jsou furt ty má stromy. No nic, já to dám do čestky. Tak tady tohle teďka momentálně úplně potřeba nebudu, nemáš nějaký vlny. Co ne, nemám. Jo, já se mi dalo do té čestky. Tak hele, uděláme si dvě postela a budeme se hezky vyspat, ať už tady nemusíme být v té tmě. Tak dobrý. A dáme si to tady semka takhle vedle sebe. Doufám, že nebudeš chrápat. No to teda budu, Alexi. Tak si budu lehnout, já už tady nechci být v té tmě. No, no dobře. Ah, krásný nový den. Podívej se, jak ten den je úplně krásný. Jo, tady úplně super. Počkej, jo, no, tady jsou ty jsou pod nějaký nový ryby, okej? Okay. Yeah. Je, ty jo, dívej, co to mají s nosem. Jo, co to? Kevine, proč do něho útočíš? No co, on tak rychle zabil, to jsem nevěděl. Jak se jmenuje tady tahle ryba? Já mám pocit, že vím, jak se jmenuje. To je. A, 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 to je takový ten. To je mečoun, ne? Jo, je to mečoun a ten mečoun si pro nás, Alex pomooc. Já mám takový pocit, že si jde jenom pro tebe, protože jsi ho naštval. No co, jak, se, jak, jsem ho mohl naštvat? Dvě mě nic nedělá, já jsem u něho a on je můj mazlíček, hezký úplně. No tak ho zabij. Nebudu ho zabíjet, proč bych ho zabíjel? Ještě se ho naštvu. Tak počkej, já ti pomůžu, tak jo. Bom, bom, bom jo dobrý, easy, skvělý, mám ho. To byla polápečka zás. Jo, dobrý, ale, dobrý, v pohodě, zabili jsme ho. už se nemusíš bát. Tak hele, a víš o tom, že já teďka mám takovou super schopnost, že já se na něho můžu převtělit. Už já ty se na něho můžeš převtělit. Jo, já se normálně na něho můžu převtělit, teďka dívej. Bum, a už se na něj převtěl... Jo, jo, a už bych měl být mečou... Kevin, ty jsi žralok! Jo, já jsem žralok, protože jsem se ho do toho čumáku, tak jsem se do něho převtělil. O můj bože, já bych chtěl být taky žralok, ty jsi pak úplně nebezpečný a všichni se tě bojí. Jo, to je pravda, a teďka můžu chodit takhle po souši a <laughs> na to. Ale já už nechci být ten meč, on. on neumí pořádně chodit, tak má jenom plout. On je dobrý ve vodě, ale jau, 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 jau. Ty jsi asi zapomněl úplně na to, že jsi žralok, nekousej mě. No, ale já jsem chtěl, ale trošku. Ne, žádný takový sakra, ty mě ještě zabiješ a, a nevím, co tady sám budeš dělat. Tady bys umřel hnedka bez země. Co, ne, neumřel, tady mám dost jídla. No a za chvilku bys o to jídlo přišel. Hele, nebudem už to řešit, jdeme rovnou rychle takhle postavit. Tady ten vršek, tak tady je nějaký to dřevo, který jsem chtěl. Skvělý, ten přístřešek, to je strašně důležitý. Tak, dobrý, a dám to tady semka. Tak, mohl, mohl jsem to vlastně dělat z těch slebů, protože to bychom pak ušetřili hrozně moc materiálu. to znamená, měl dělat z těch slebů, Eluxy. No, ale tak nevadí, aspoň teďka budeme vypadat bohatě. Tak, skvělý, kolik už mám Ironu? Já mám 13 Ironu, tak chvilku si budu moct udělat Ironový brní a pak mě nezabije jen tak nějaký hnusný mečown třeba. A ja, tak to bych taky potřeboval. Tak, boom, let's go, hala, už mám tady, nádherný tady. Tohle, hele, podívej, už mám skoro armor celý. Tože, ty už máš skoro celý armor? Oh, hele, jak si vykop tady tyhle dva bloky, já jsem někde ztratil svůj sekeru. A jo, no, protože ti zabil ten meč, on to je úplně jasný. A jo, to je pravda. Och jo, ty jsem ztratil svůj sekeru. Hele, podívej na to, Kevina, já už mám normálně celý brnění. Tože, ty už máš celý brnění, jak jo, já ještě furt nemám nic. Hm, takže parádička, hele, dívej, jak hezky tancuju, dívej, jak hodnotíš můj tanec Uh, tak třeba tak 0 z 10. Co? Ty se zbláznil, prosím tě, tak ukaž tvůj tanec. Já si myslím, že ty ho máš úplně hnusný a hrozný. No, to je, to je pěkně nubácký tanec. Hmm, to jo, a to je co tady tohle, prosím tě? To je tohle tučičnáčí tanec. O můj bože, to je strašný, prosím tě, nech toho. Ty tancuješ hůř jak Mighty. Cože, Mighty teda tancuje rozhodně hůř jak já. Hmm, tak to si teda nemyslím. Tak, Dobrý, já rozhodně tady dám bipes, Tady tyhle, uh, tyhle krásné rybičky, ať je tady máme. Tak dobrý. A uděj se tak nějaký pak to ironový brnění, až tady budou irony, protože já se fakt bojím, že tě tady budou zabíjet ty žraloci nebo něco takového. Jo, to je pravda, to si to potom budu muset udělat. Tak, já jdu dostavět rozhodně tady ten přístřešek, protože e, bez toho tady fakt nechci být. Ale když začneme plavat s tím raftem, protože to letadlo je furt tamhle. Mm, ty ho nevím, počkej, tak normálně bychom se měli nějak zvednout kotvy, ale já nevím, jestli tenhle raft má kotvu. No, tak se běž podívat třeba, jo, to by bylo úplně skvělé, bychom se mohli dostat už konečně domů. ale tady delfín! Hele, delfínek, ty jo, pojď sem delfína. Ty delfíny mám hrozně moc rád, mě se úplně líbí, oni jsou přátelský hrozně. Mm, ty jo, počkej, až, až tě sežere. <laughs> ne, mě žádný delfín nesežere, proč by tě sežral delfín? Viděl jsi někdy někoho, koho by sežral delfín? To mm, ty jo, neviděl, ale tak ty bys mohl být první. Ne, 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 v životě mě nesežere žádný delfín. Jo, jo, jo co? Což, já jsem tady proběhl a zrovna vyrostl strom a mě to prostě ubralo životy. <laughs> Ty jo, tak to je, to je celkem jako náhoda. To je brutální náhoda. Lidi, rozhodně byste dát like na dnešní video, jestli si myslíte, že to tady přežijem, jestli si myslíte, že to tady společně s Kevinem zvládnem. Já my to tady určitě zvládneme, protože my jsme nejlepší. Na 100% to tady zvládneme, já si myslím. Tak já půjdu dělat další chleby, protože chlebu není nikdy dost. Výborně, asi nějak takhle. Tak teďka je to tam všechno nahážu, dobrý. Já mám 20 saplingů, to je fakt extrémně moc. Jo, je toho hodně, ale ještě až, až moc hodně, protože teďka nepotřebujeme tolik zaplingů. Mm, jako když tak budeme mít hodně dřeva, tak pak můžeme postavit úplně obrovský dům, já si myslím, že to je docela dobrý. Jo, to je pravda. Akorát teď, teďka já bych tady chtěl udělat takhle travovou sekci, že tady bude strašně moc trávy. Jo, tak to bychom mohli udělat, aspoň to tady bude takový hezký. Tak, ale počkej, to třeba mi nech nebo hody aspoň do čestky. Jo, já tím všechno dávám do, do čestky. Výborně, tak skvělý, já tady rozhodně takhle přidám nějaký tady tyhle krásný saplinky, dobrý, a já se jdu podívat, jestli tam jsou nějaký ty dřeva, které já právě potřebuju. Jo, jsou tady, výborně, a, takže já půjdu teďka dostavit zase ten přístřešek trochu. Tak, dobrý, možná bych já jsem omylem zakopal. <laughs> tak já udělám z toho sleby, to bude asi rozumnější, pak těch slebů budu mít víc, že jo. Jo, to je pravda a já se potřebuji najest, protože mám strašný hlad. No jo, ty máš ale hlad furt Kevin, a to je ten problém. No <laughs> ne, já teďka šetřím s naším jídlem. No tak dobře, tak. Já jdu tady rozhodně krásně takhle dodělat a tady tenhle krásný přístřešek, ale s tím rozdílem, že teďka to udělám z těch slebů, to bude daleko lepší. A bude to podle mě i vypadat líp, co myslíš? I, no, já nevím, možná jo já se půjdu podívat dolů, jak to vypadá, ale podle mě to bude vypadat hodně dobře. Tak, skvělý ten přístřešek potřebuji udělat až tady semka úplně do zádu. Ale já jsem slyšel, že tady mají být někde vzadu, pak nějaký, nějaký ostrovy nebo něco takového, takže se tam pak můžeme jít podívat. Jo, tak to je super, to se potom porozumě, půjdu podívat nějaký ostrov. To by bylo právě úplně dobrý. Kevine, Kevin, pst, cítíš ten vítr? Ha, co, jaký vítr? Já jsem tady takhle No, já mám takový pocit, že takovýhle vítr byl přesně, když přicházela ta tsunami jedná. Uh, jo, to máš pravdu. No, to mi neřekne, že přijde nějaká tsunami. No, já si právě myslím, že, že, jo, je to dost možný, protože když se podíváš na to moře, tak je m, takový nějaký až podezřele klidný. Jo, to máš teda pravdu. A ty jo, Aleksie, budeme muset poslat nějaké příze, že jak to bude něco takový, ať nás ta tsunami nesejme. No, to asi nejspíš budem, takže hele, uděláme tady obrovský opevnění, podle mě ta tsunami opravdu jde tady odtud, což znamená, že ta tsunami bude tamhle bod, úplně tamhle zadu. doufám, že nám to tady celý nerozbije, takže musíme to tady celý opevnit, Kevine. Hmm, tak to je super, teďka jsme to tady postavili a co na nám to se zničí, ach jo. No, to je teďka úplně jedno, hlavně, že musíme, musíme hlavně přežít, takže hele, uděláme tady obrovský takový opevněníčko, aby nám to tady celý nezničilo a hlavně, aby jsme přežili. Jo, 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 to máš teda pravdu. A pořádně to tady takhle musím opevnit. Tak, dobrý, asi nějak takhle. Hele, uděláme tady takovou jednu obrovskou stěnu, to bude asi ideální, co myslíš? Jo, myslíš, že nás to obrání? jo, já právě vůbec nevím, protože když budeme schovaní tady a ta tsunami, počkej, ještě bychom měli udělat nějakou střechu, takže to spojíme tamhle s tímhle. Jo, to bude dobrý, když to spojíme s tím přístřeškem, tak by to mohlo být v pohodě a fajn. Jo, to máš teda pravdu, tak počkej, tak já tady začnu takhle dál stavět. Tak, dobrý, hele, udělí to úplně všude takhle. tak se zasekly nějaký věci který takhle rychle poberu, o můj bože, zakra ten vítr se fakt začíná hodně zvedat, já, já se začínám celkem bát. Jo, to, já se teda taky začínám celkem bát, o, hlavně teďka nemůžeme vůbec spát, víš proč, protože teďka ve spánku určitě přijde ta tsunami. Jo, takže rozhodně nepůjdeme spát, to by byl hodně špatný nápad, tak, výborně, já to tam takhle nahážu, let's go, tak, ještě tady? Tak a teďka, teďka, jo takhle to přesně uděj Kevin, aby se sem fakt ta tsunami nedostala. Tak já tady vezmu ještě nějaký tady tyhle krásný dřeva. Tak a dáme tady semka, udělám takhle úplně obrovskou stěnu, sice to bude jako vypadat divně, ale myslím si, že za mě to bude hrozně důležitý. To no, je teda rozhodně důležitý, Alexi, protože nemůžeme přijít tady o tenhle náš jenom protože přišlo nějaká blbá tsunami. Jo, no, tak dobrý, ale myslím, že takhle už to přežijem. No já doufám, že to přežijem. Počkej, já se jdu mrknout, jestli... Hele, hele, furt tam nic neteče, hele, furt to vypadá dobře. Jo, tak to je super. Teďka už to zní fakt divně, a kdyby semka fakt něco, něco, něco šlo. Kevine, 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 jde ta tsunami. A ah, ne, tyho, ty, ho, to vidíš, ale už má bude teďka budeme dělat. Doufám, že na to vydrží ta naše stěna. No, já teďka nechci spát pro boha. Já, já chci nahoru, tak, když se vystavíme nahoru, pojď nahoru, Kevine, rychle. jo, to je dobrý nápad, tak musíme jít nahoru. O oh, můj bože, podívej se na to. Ty jo, to se úplně zvedá víc a víc, ale podle mě to tady tenhle přežije, doufám. U, já teda taky doufám, že to tenhle přežije. Co myslíš? O můj bože, ale podívej se na to. To už se přibližuje, už je to skoro tady. Tak teďka uvidíme, zda -li to přežije nebo ne. Tak co? O? Ale vypadá to, jak to vypadá? Dobře, ne? No, jo, zatím to vypadá, že jsme v pohodě, že to vypadá, že náš tam žije. Ale dobrý dobrý dobrý, ale v pohodě. Ukáž, já se podívám tady jsem si neteče jsem nějak voda. Ne, je to dobrý. Jo, tady <těkli> jsme v pohodě. No, no tady je nějaká druhá vlna, ne! <těkli> tak co? Ne, sakra? Ono to tam všechno potopilo, se? Jo, ono se to všechno potopilo. Ne, co budeme jako dělat? O oh, můj bože, to snad není ani možný, Ach, jo. jo. Oh, tak ale víš, co aspoň jsme přežili, kevina, jsme tady nahoře, že jo? No, to je pravda, aspoň, že tady máme ten přístřešek. Teďka je to vlastně naš, naše podlaha. Jo, tak to je asi dobrý, jo, to je skvělý. U, přežili jsme to. Ale můžeme se jít vyspat, vlastně my máme ty postele pod vodou, takže budou úplně všechny promáčený. No, to je jedna, ze chci jít pořádně protože mám strašný hlad. Dívej, <laughs> já spím normálně pod vodou, podívej na to. Jo, já taky. Jo, dobrý, dobrý, už je den. O, můj bože, podívej na to, jak je to tady všechno potopený. No ty, tak to je teda pěkně na nic, teďka jsme to tady dělali, úplně zbytečně, tam ta ona mi pěkně potopila. O oh, můj bože, počkej, co tamhle vzadu jí? nepřichází sem další tsunami tam vzadu. No co, ne, doufám, že ne. Ne, ne, to je jenom, o oh, dobrý, to je naštěstí jenom ta, co tady byla minule. No nic, každopádně lidi pro dnešní videjko by to bylo všechno, já doufám, že jste si dnešní videjko tady společně s Kevinem užili, pokud jo, dejte like, dejte odbře kupujte merch, a Helix a Kevin se s vámi loučí, mějte si krásně a zatím čau. Do, čau, čau.